Hello, hello, já jsem Ken a vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude takový hodně vánoční video, jakož dneska je 24. prosince. A ještě dneska tohoto video vyjde, takže se dost asi těšte. No, takže dneska v tomto videu si koupíme vánočního koníka z minulých let. Jakož já teďka moc nechci utrácet starcoiny a chci si udělat nějakou radost, když jsou ty Vánoce. Takže krásný Vánoce všem. A asi už se neuvidíme, takže taky šťastný nový rok. A tak. Krása. No, takže dneska si teda koupíme toho Andela, který se mi třeba nikdy nelíbil, ale teď se mi prostě začal líbit a je prostě hrozně, hrozně krásný. A nevím, jak dlouho tady ještě bude, takže jsem se rozhodla si ho dneska jít koupit. Vůbec nevím, jak se teda bude. Vanila je docela dobrý. Vůbec nevím, jak se teda bude jmenovat. Já asi nechám tu vanilu, protože ono se to k ní jako dost hodí a ono by to mohla být, nebo taky by to mohlo být kluk, že jo. Belnut, Belarus, Water, Wave, Wave, Better, mějte něco z toho. Present. Zent. Tak Gift. Ani jedno. No, takže já se vám ozvu, až si vyberu jméno. Takže jméno už mám vymyšlený, bude se to jmenovat teda Kendall. Bude to asi Valach. Ještě teda nevím, jestli to bude přesně Valach nebo Klisna, protože Kendall, svíčka, se hodí jako ke klukovi i k... jakoby k Klisne i k Valachovi. Tak, což... jako... ještě vůbec nevím, jo. Tak, koupíme si ho, nebo koupíme si ho, nebo jí. Oh, milu. Dáme si right now. Protože, oh my god, já toho koně miluju. Je tak krásný. A ještě za to, jak za málo starcoinu. On je prostě hrozně dokonalý. Já nechápu, jak se mi prostě nemohl líbit. Jak má úplně krásné ty oči. Prostě. Oh, no na to jde i tyhle ty. No tak to je super. Vždycky to moc nesedí, ale to nevadí. Krásný je. A oh, fakt úplně mega. Oh my god, já toho koně fakt miluju. No, pijeme se ještě sem do toho. Jestli tady něco není, co bych asi koupila, určitě tohle. Takže ho potřebuju. Pak, bychom si mohli tady něco si podívat. Já jsem tady asi byla, že? Tak to nevadí, no. A ten koň je úplně pomalý, ten úplně vytáčí. No, takže to by bylo asi z dnešního vánočního videa vše. Já vím, bylo to docela krátký a bylo to taky docela o něčem, ale koupili jsme si tady koníka. Ještě jednou vám teda popřeju krásný veselý Vánoce a asi už i šťastný nový rok všem. Koupili jsme si teda Andalka, Fauncyho. Což je úplně mega super a já už ani nevím, co bych tady k tomu jako měla říct všechno. Mně se třeba na Sasku jako tady ty Vánoce líbí, ale už to není takový jako minulý roky, protože minulý roky to bylo... Oh my god, to je docela hezká pasovka. To bylo takový, jak bych to vysvětlila, prostě víc záživný. Tady ten rok toho tady jako moc není.
mi přijde, že je to skoro jako to stejné, co bylo. Jestli tady zaskakám nějaké překážky, abych měla nějaké foto. No, hruza. Takže to by bylo asi z dnešního videa vše. Já se fakt omlouvám za takový krátký video, ale jenom prostě jsem vám to chtěla natočit, aby jsem vůbec něco vydala. Určitě v novém roce si budu snažit být aktivní víc a musím se taky trošku víc rozmluvit. Moc mi to nejde, to mluvení. Po té dlouhé době, že jo? Ale budu se fakt snažit tady něco produkovat a nějaký content dělat. Tak jo. Takže jsem si tohle video užili a uvidíme se v roce 2024. Tak jo, tak ahoj.